Vorterit. Vorterit patří k nejlepším nástrojům pro stavění, že jo? A my se dneska podíváme na jeho základy, protože vím, že hodně z vás s Vorteritem neumí. A což je škoda, protože to je fakt usnadnění práce. Dámy a pánové, dejte like, dejte odběr a my jdeme na to. Takže první věc, co byste měli umět, je dát plošinu, protože prostě když máte někde něco, tak prostě logicky chcete plošinu. My si to ukážeme rovnou tady, kde to budu potřebovat, pravděpodobně. A nebo ne, nebudu potřebovat, ale to je jedno. Takže dáme plošinu tak, že uděláme klik. A dáme, takže tady dáme levým a tady pravým. Dáme do chatu a napíšeme lomeno set a blok, který tam chcete dát. Například grave. I když to nejmoc moudré, pokud tam budou díry. Dáme tam dark oak lock například. A vidíte, máme tady plošinu. Potom, co když teda se vám to nelíbí a chcete dát zpátky? No, to je jediný příklad. Lomeno undo, ty kurdo. Takže lomeno undo nebo lomeno undo. A co když tady nechcete mít vůbec stoneberky a chcete tady mít prostě třeba džouru? Lomeno sud nebo cut. To už střihne a bum. Tohle to jsou základní věci. A co takhle třeba těžší trošku? Co takhle, když chci místo těch stonebricků, o, tak těch si nemusím mít, o, to jedno. Místo těch stonebricků dát stony, jo, a prostě tady takhle tyhle ty věci, jo, například takto, lomeno, set, stone, a dáte čárku a můžete dát dál, stonebricks, čárka, andesit, a pak když dáte enter, tak ty vypadá takhle spravě. To vypadá mnohem líp než takhle třeba. Jo, vidíte. No, a to když to teda chcete zpátky, dva undo. A to třeba procenta. To se taky využívá hodně. A co když to uděláme takhle? Lomeno set. A napíšete procenta. 70% stone. Čárka. 10% andesit. Čárka. 5%. A, stone bricks. Bum, máme to. Jak vidíte, tak máme tady nejvíc stonu a nejméně, jo, stonebricku. Radši jsem se podíval. No a takhle můžete dělat jednoduše s Vorteritem, je to fakt jednoduché, není to nic těžkého. Takže tak. No a co teda dělat, když chcete udělat horu? No, na to se podíváme příště, protože to je přece jen těžší. To znamená, dámy a pánové, dejte like, dejte odběr a my se uvidíme zase příště zatím. Naschledanou.